Tetka závist je svině. Jenom kvůli závisti říkám Liberci údolí sviní. Jsem Bouchač z Liberce. Vedu 30členej tým Marines. Pokoušíme se o Marines. Ještě daleko, daleko, daleko. Nejblíž máme k záložáku Marines, který by byli čerstvě povoláni a 10 let nesloužili. Kufr s obálkama se rozsypal po horách. A vy ty obálky musíte najít. My jsme dorazili z Evropské unie, tohle je rychlá rota. Kurvy evropský. A jsme na cizím území, který ještě vlastně nespadá pod Evropskou unii. My jsme tam inkognito. Ale vy jste zase pro ruský separatisti, takže taky tam nepatříte. Takže jsme oba na cizím území, takže se tak budeme chovat. Jednotka rychlého nasazení, reakce, byly okamžitě vyslány zajistit hřeben před proruskými rebely. Čili vy máte za úkol je zdržovat v postupu a bránit tým k najití obálek. Ale vy sami nevíte, kde ty obálky jsou, ale oni to tuší, protože viděl jejich velitel, jak ty obálky se nesou a kam asi dopadají z protějšího hřebene, kde to letadlo se střelili. To je naše týmová, ten company USMC. Sorry, že žvejkám, americký voják má prý žvejkat. Jo, tohle jsem potřeboval, máme díru v lednici. Bylinky se sázím každý jaro. A hlavně jahůdky. Pro manželku, pro dcerku. A jdeme pohřbit křečka. V těch chlapech je starost o vlastní potomky. V těch chlapech je všechno prostě z těch minula, kdy prostě chránili ty rody, klany. Já si myslím, že jsme bojovníci. Nejsme sběrači. Jsme prostě masožrouti. Jsme lovci. Je to sranda mač. Jo. Potkáš tam lidi, poznáš tam lidi a večer s nima ještě posedíš. Je to sranda mač prostě. Je to jako každý jiný sport. Kdybych měl jít já do války, pakliže už by to bylo na hranici naší země, jdu. Bráním. Neuznávám tak ty konflikty třeba v zahraničí. Víš co, my jsme Češi. Měšování je pro mě i šahání třeba na název syreček. Wurst, rum. Na samostenec prostě. My jim taky našaháme na kebab a tohleto prostě. Evropa taky byla už někde jinde za Římanu. A kde to je? Kde jsou ty akvadukty? Kde to prostě ta civilizace? Zas to smázly války. Války jsou špatný prostě. Že je pro nás válka zábava tady, no. Je to hra.
Oni si myslejí prostě, že my jenom si hrajeme na vojáky a pobíháme to, že jsme nějaký skautíci, ale ty kluci umějí kolikrát víc než ty vojáci, kteří chodí denně do služby, leštějí tam nějaký MZ-ty a tyhle ty kluci mají opravdu nacvičeno. No. A ty předsudky civilů, že si hrajeme, ale co dělají oni? Oni přijdou domů, sednou si před televizi a čumějí na cizí životy, nežijou něco, jo? Já nevím, ty softi jsou všestranný lidi prostě. Umějí přežít, umějí pít vodu z potoka. Kdo to dneska ještě umí? Nikdo. Umějí spát v lese. I když můj kluk se do dneška jako zavírá do stanu a... Ale umí spát i pod plachtou, jo? Já začal v 7 letech softit, jo? Ale... Už umí žít reál. A teďka už třeba 3 hodiny paří. Lolko. Mají nás magory. Tak mají. To je jejich volba, sedět doma a nic nedělat. Já obdivuju třeba lidi, kteří mají zahrádku a věnují se jí tak, že jí prostě zvelebějí. A je obdivuju prostě. Prostě nevydržel bych sedět u televize a cucat nějaký levnýho platana, jo? Za 3 koruny pivo a mít z toho ještě řídkou stolici, to bych nemohl prostě. Já musím na... Je hezky, jdu na ryby. Je hezky, jdu softit o víkendu. Tak to má být. Myslím si, že ty lidi se podvědomně bojí zbraní, že to je nebezpečný, jo? Že mají strach, že ty lidi jim něco udělají, že oni si chtějí tady žít v míru, ale oni si vůbec neuvědomují, že tyhle lidi jednou je budou chránit, kdyby se náhodou něco stalo se systémem. Já nevím, já jako voják v záloze a kdybych měl za pasem zbraň a ocit se třeba v tom tý hospodě, tenkrát v tom Uherském Brodě, já bych jednal okamžitě, bez váhání, ne jako ty policajti. Já bych do toho šel, hele. Protože když vidím, že někdo ubližuje lidem, to, ne, to se nedá. To prostě, to nemůžeš zkousnout. Tak, neposer mi štěstí.